městysu Stádlec na Táborsku žije 570 obyvatel. Školáci chodí do budovy, která tu stojí 80 let. Obec má útulnou venkovskou školu, do které láká děti ze Stádlce a okolí. V současné době máme 7 dětí ve škole. Snažíme se dlouhodobě ten stav, ten počet zvýšit. Menší škola ve Stádlci nabízí dětem příjemné a klidné prostředí. Kluci a holky se tu učí ve třídách pro první stupeň. Máme ve třídě 7 žáků, 3 prvňáky, 2 druháky a 2 páťáky. Pro žáky a učitele základní školy je menší počet dětí ve třídě výhodou. V tomhle počtu, co tady máme, se můžeme věnovat jak nadaným, tak těm dětem, kteří mají určitý handicap. 7letá Johanka trpí vývojovou dysfází. Její maminka našla ve Stádlci školu, ve které se učitelé dceři víc věnují. Pan učitel nebo paní učitelka mají na ty žáky víc času, můžou se jim věnovat. To je prostě ten největší přínos této školy. Johance se ve škole líbí, učí se ráda a doma nemá problémy s úkoly. Paní Váňová vozí dceru z Tábora do Stádlce. Za to, že vstanu o půl hodiny ráno dřív a vím, že to dítě je mi ve škole spokojený, to stojí. Největší výhodou malé školy na Táborsku je individuální přístup učitelů k dětem. Pokud je to děcko nadané, tak s ním pracujeme intenzivněji, věnujeme se mu víc, to znamená naučí se na klávesi, naučí se lépe počítat. V jedné hodině vyvolá učitel dítě třeba až 30krát. Zvyšuje znalosti a schopnosti žáků. Zaměřuje se a dál rozvíjí to, v čem jsou ty děti dobré. Žáci se učí anglicky od první třídy. Na plavání jezdí do táborského bazénu. Nechybí tu ani ekologická výchova. Stádlecká škola překvapí děti i rodiče velmi dobrým vybavením. Další výhoda, že máme vlastně počítačovou učebnu. Máme tam nahoře vlastně 5 počítačů, 2 notebooky, tablet, čtečku knih. Kluci a holky se rozhodně nenudí. V malé škole je to baví. I páťáci tvrdí, rodiče vybrali dobře. Tak bydlím tady ve Stálci a do téhle školy chodím, protože se mi to tady líbí a mám tady spoustu kamarádů. A nejvíc mě tady asi baví matematika. Starší děti přitom spolupracují s mladšími. Ve škole je téměř rodinné prostředí. Učí se pomáhat těm mladším, slabším než jsou sami a je to velmi pěkné i ve škole. Ve Stádlci chodí do školy 7 dětí. Optimální počet by byl v současné době 10. Obec svou školu a žáky podporuje. Finančně přispívá na pomůcky, na dopravu a vybavení. Každý prvák dostane 3000 na školní rok. A to i dojíždějící. Druháci až páťáci dostanou každý školní rok 2000 korun. Z místní mateřské školy může jít letos k zápisu 6 dětí. Ředitel školy vyhlásil zápis do prvního ročníku naší školy na 28. ledna. Rodiče mohou s dětmi přijít v době od 15:30 do 18 hodin. Už ve středu 20. ledna si zájemci prohlédnou školu v rámci Dne otevřených dveří. Stádlec chce přilákat děti do první třídy.